Tak, dobrý den dneska na YouTube. Já mám pro vás další vaší partii. Dneska to je paní Eva, která tady už měla jeden rozbor a podíváme se, jakou cestu ušla od posledního rozboru. Určitě budeme s partií spokojení a já jsem rád, že jsem tu partii viděl, protože to je pěkná partie, má spoustu myšlenek, hodně bojovností a chtěl bych ukázat něco, co se hodně povedlo a na základní pozici, na této pozici bych chtěl ukázat správný plán, který paní Eva nebo všichni ti, co hrávají Grand Prix a tak, můžete často používat. Tady byla jedna malinká chybička, kterou paní Eva trošku prošvihla a můžeme se podívat na dvě pozice. Vlevo je velmistr z LN2500 a vpravo je paní Eva a vidíte v devátém tahu stejné postavení, takže super. Zahájení zahráno výborně. To je známka silných hráčů. Tady ta partie pokračovala jezdec D7 a tady pokračovala E6. E6 je docela problém, protože střelec na C8 tomu černému dělá problém věžce na A8. A platí pravidlo, které říká, když máte jednu špatnou figurku, tak máte všechno špatně. Nemůžete stát dobře, když máte špatnou figurku. A ten černý soupeř paní Evy má špatně postaveného střelce a ten mu dělá další problém. To jako v autě. Když máte malou chybičku, tak ta malá chybička, malý problém dělá větší problém a nakonec se vám auto zastaví. To je přesně v téhleté pozici, když soupeř má špatné figurky, tak se mu ta pozice může jednou zbortit. Takže vidíte, že i hráč 2000 si špatně staví figurky a má docela problémů v pozici. Sundáme velmistra a budeme se teda věnovat tomuto rozboru. Tohle je docela důležitá pozice Grand Prix ataku. Ukážu variantu, která je prostě zahraná dobře a je to hlavní varianta Grand Prix ataku. Kdo by chtěl vidět vedlejší varianty nebo jiné varianty, tak na YouTube, na tomto kanále je tady rozbor Grand Prix ataku a já si myslím, že je udělaný dobře. A Grand Prix atak je opravdu silné zahájení. Teď. Černý má nějaké problémy a nemá žádnou aktivní protihru, což je pro nás dobré. My nemáme dvojici střelců na druhé straně. Máme postavené tyhle ty pěce na bílých polích, takže je možné, že by nám tady ten bělopolní střelec zavazel a když pro nás nebude pracovat nějaká figurka, tak je lepší pro nás ji vyměnit. Prostě říká se, jestli pro mě nechceš pracovat, tak bys odpočívat a přesně to platí v šachách. V této pozici s takto postavenýma pěšci já nemám žádný úkol pro bělopolního střelce, proto bylo vhodné ho v zahájení vyměnit. Ale tohle je strašně, strašně pěkné postavení. Jestliže já se rozhodnu někde v zahájení tady vyměnit jednoho střelce, tak potom musím stavět pozici tak, aby mi ten střelec nechyběl. To znamená, když vyměním střelce, tak si stavím ty pěšce na bílé pole. Je to strašně důležité a paní Eva to zahrála dobře, že nemůžu potom hrát na náhodu třeba jezdec platí D4 a otevřít to. Tam by mě ten bělopolní střelec mohl scházet, ale v zavřené pozici nebo v zavřeném centru, kdy mám postavené pěšce na bílých polích, tak tady mě vůbec nevadí, že nemám bělopolního střelce. Dokonce po E6 já nevidím žádné dobré políčko. Kdybych tohoto černopolního si udělal bělopolního, tak kam bych toho bělopolního dal, aby mě nezavazel. Vidíte, na B3 by nehrál, na C4 by nehrál, na A4 by nehrál, na E2, D1 by byl obrovským problémem, na fotci by taky byl za tou zdí, takže v této pozici já nemám žádné dobré políčko pro střelce. Takže pěkně postavená pozice, kde nepotřebuju bělopolního střelce. Dále, tahle ta pozice, jenom chci ukázat všem, jak se má hrát správně. A ukazuje šípem na královské křídlo. Super. Takže jestliže mi tam ukazuje šíp, tak tam asi budu hrát. Určitě víme, že kam nám ukazuje pěšcový šíp, tam máme hrát. Tak. Další motiv tady je, že mám dva pěšce vedle sebe.
Přitom ten pěšec na F4 je pro mě malinko problémový, protože zavírá mi tohoto střelce. Takže kdybych sem si mohl vybrat, jestli pojedu někdy F5 nebo E5, tak bych přemýšlel o tahu F5, protože potom se mi rozehraje pěkně střelec. Když zahraju E5, tak můžu mít problém s tím střelcem, protože jo, já mu taky zavřu střelce, ale sobě ho taky zavřu. Takže lepší plán je, nebo dobrý plán je vždycky s F5. A teď, protože si otevírám střelce. A tento pěšec na F4 samozřejmě dělá mi docela spoustu prostorů a ovládám spoustu políček. A černý musí pořád počítat, jestli zahraju F5, E5 a neví, kdy co zahraju. Samozřejmě pro mě platí takové pravidlo, že ti dva pěšci vedle sebe jsou strašně silní. A pro mě je dobré nechat ty pěšce u sebe co nejdéle u sebe a natáhnout je, až opravdu já budu chtít. Takže takový ten nejideálnější plán je zahrát dáma H4, nechávám tam ty pěšce a mám dva plány. Oba dva plány jsou spojené s tahem F5. Dejme tomu, že třeba soupeř to bude ignorovat, tak zahraju, protože teďka střelec na C1 dělá problém věžce na A1 a silný hráč má silné figurky. Nemůžeme ignorovat naše figurky. A pozor, tak to nehrála paní Eva. Já chci vysvětlit strašně důsledně tuhletu pozici, aby potom i v bleskovce šla zahrát opravdu skvěle. A teď je ten plán z F5. Mám dva motivy. Jeden a hodně nepříjemný je tah střelec G5 a druhý je střelec H6. Střelec G5 je hodně nepříjemný, protože když budu mít tady střelce, tak vidíte, že i ta věžka na F1 nepřímo ohrožuje jezdce na F6. A to je docela nepříjemná vazba. Můžu vzít pěšcem na G6 nebo na E6, otevřu věžku a pozor, je to nepříjemný. Druhý motiv, můžu zahrát střelec H6 s hodně silným útokem. Dejme tomu, že dáma C7, aby nebyla vazba, střelec H6, střelec G5. A tenhle ten motiv si zapamatujte, kdo tohleto hrává, protože tohleto je už možná nebranitelný útok, nebo hodně těžce útok, který se špatně brání. Ten plán je jednoduchý. Chci si otevřít věžku, a to se mi podaří, chci vzít věž F6, chci vzít střelec G7 a věž F6 a dáma H7. Útok může probíhat, dejme tomu, že soupeř to úplně ignoruje. Otevřu si. Možná to otevřu ještě takto, a to asi jedno, dejme tomu, že to zahrát takto, ať to jde vidět. Já vezmu, to tady už to je nepříjemný, že jo, tam už otah, takže to asi musí vzít. No, já vezmu, teďka to vezme a je tam podle mě něco hrozně škaredého tam může být. Třeba něco takového. A takovýho. A ten útok je hodně nepříjemný. Jenom tahle ta pozice. Střelec H6, jezdec G5, dáma H4, věž F1. To je smrtící útok. A proč? Protože mám 1, 2, 3, 4 figury proti dvou figurkám. Mám převahu, oni mají dva, já mám čtyři. A mám o dvě figury víc, takže i kdybych dvě figury za dvě vyměnil, tak to potom bude strašně nepříjemný. Takže tenhle ten útok je famózní, strašně silný. Mám teda dva plány. Buď půjdu na ten útok s jezdcem G5 a ten je opravdu smrtelný, nebo půjdu na vazbu střelec G5. Záleží, jak soupeř bude správně reagovat. Tohle to jsou dva nejtypičtější a nejsilnější plány z tohoto postavení. Když soupeř si zavře střelce na C8, tak vlastně mě ani jednomu plánu nebrání, takže jakoby nehrál a jsem na tahu já a můžu si dělat skoro, co chci. Tak a
teď se jdem podívat na partii paní Evy. To já si myslím, že tady tohleto vysvětlení toho plánu jí pomůže. Tohle to není o šachové výkonnosti, tohle to je prostě o tom, že známe tu pozici a známe ty plány. Takže tohleto video by jí mohlo pomoct zahrát tuhletu pozici lépe v příštích partiích a zahrát to třeba na úrovni 2400-2500, protože tohleto je plán velmistrů. Tohleto je plán, který jsem ukázal, který je vyzkoušený. Samozřejmě, dá se to hrát jakoliv jinak, úplně jakoliv. A paní Eva se rozhodla zahrát E5. E5 si myslím, že je trošku slabší a tohleto je asi taková malinkatá chybička, kde paní Eva šla trošku vedle, ale já ji chci pochválit. Potom, i když udělá slabší tah, a to udělají všichni, neudělá nikdo ten nejlepší tah, přitom si myslím, že po tomto videu už bude znát i tenhle ten plán, tak to dokáže zamakat a dokáže tu partii vyhrát. Tenhle ten plán je trošku riskantní, protože za prvé, tento kůň nemá žádné aktivní políčko, moc dobré políčko, a při tahu E5 ten kůň získává zdarma políčko. Tento střelec, který je prostě pro mě důležitý, aby hrál F5, tomu F5 se už nikdy moc nedostane. Dobře, přišlo, měnit nebudeme, takže správně kůň do centra a ta partie nabírá pěkné obrátky. Teďka přijde přestřelka, a ještě A3, A3, A3. Já bych si sadil, že se bojíme jezdec B4. Přitom střelec D2 dát si dohody další figurku si myslím, že je lepší než A3. Někdy v dalším průběhu hry se mě může hodit, že mám figurku ve hře. Takže A3 si myslím ještě malinká nepřesnost, ale teď to přichází jakž takž. Výborně. Tady to vypadá, že ta pozice je zahrána vynikající a jdeme do koncovky, která je prostě zajímavá. Jezdec proti střelci. Věžka dáma a jestli bude lepší jezdec a střelec. Tady to paní Eva zahrála famózně, opravdu famózně. A chtěl bych ukázat, teda ono to nejde vidět, ani mi to nenapadlo, co mě ukázal jako rybka, že tady místo dáma C7 šlo zahrát neuvěřitelný tah i ze G2, král G2, dáma věž a ten kůň a tom C6 prostě nemá tah. Po dáma C7 ten černý toho koně dobere a má asi lepší šance, takže ten plán měl malinkou díru, ale to se stane, nejsme velmistři. Nemůžeme všechno vidět. Já bych jenom řekl, že ten plán spojený s E5 byl tady předčasný a potom ty komplikace dopadly dobře, nebo dopadly do zajímavé pozice, ale určitě příště bych doporučil plán z dáma H4 v F5. Ale dobře, my tomu, že dostaneme se do pozice, která je v této partii nejzajímavější. A zeptám se vás, kdo tady stojí lépe? Stojí tady lépe černý nebo bílý? No, já bych řekl, že tady bude stát možná lépe ten bílý, protože ten černý má 3 pěstové ostrůvky. A bílý jenom 2. Na druhé straně ten jezdec na tom E4 je věčný kůň, teda nevyhratelný kůň a já bych si rád zahrál koncovku jezdec proti střelci a možná věžka a kůň proti věžka a střelec. Teď to paní Eva zahraje opravdu výborně. Zablokuju střelce, tím pádem ho omezím a zmenším jeho sílu, pochráním pěšce. Ten E5, ten soupeř si postavil dalšího pěšce na bílé pole, na černé pole, takže docela problém. A ta výměna je prostě pro toho černého smrtelná. A teďka se dívejte, jak to ta paní Eva zahraje. Jak zahraje s hráčem o 200 bodů lepším.
Zapíši si krále, vyžene figurku za polovinou, věžku dá na volný sloupec a věžku, ještě B3 a věžku na F6. A je po partii, protože i když ten černý si pochrání jednoho pěšce, tak toho druhýho nepochrání. A to je super. To je přesně, jak se hrajou dobře koncovky, protože v koncovce si máme říct, budeme správný plán v koncovkách je za A, vytvoříme si volného pěšce, nejde to, budeme napadat soupeřové slabé pěšce. Soupeřový slabý pěšec je tenhle ten a tenhle ten. Dobře, běžka na volný soupec. A teďka má soupeř dva slabé pěšce, takže napadneme jednoho a napadneme druhého slabého pěšce a je po partii. Pozor, díváme se, co nám hrozí soupeř. A teďka platí překrásné pravidlo, co paní Eva teďka zahrála a to je opravdu důležité. Když hrajeme na výhru, tak neměníme pěšce. Ten, kdo hraje na remízu, mění pěšce. Ten, kdo hraje na výhru, mění figury a nemění pěšce. A5, protože tady je další slabinka. Takže tady slabinka, tady slabinka, tady slabinka. Partie se hroutí a zase. Ten, kdo hraje na výhru, nemění pěšce. Paráda. Prostě pěšce neměním. Až nemám na výběr a vezmu si toho vzdálenějšího. Který pěšec v této pozici je pro mě důležitější? No, samozřejmě na A6, protože tady mám volného pěšce a plán číslo 2 v koncovkách. Když máme volného pěšce, tak tím pěšcem utíkám do dámy. Takže ten na tom E5 je pro mě úplně zbytečný. A potom dalšího pěšce a je po partii. Prostě tenhle ten pěšec je 3 tahy o dámy. A dělá, co dělá ten černý, tak toho pěšce nechytne. I kdyby vzal jezdce, tak já vezmu. Jak se vrátí? Šach. Šach. Prostě spojení pěšci. Tohle to bylo zahrané opravdu, opravdu skvěle. Obrovská pochvala za zahrání téhleté pozice, která na první pohled nevypadá úplně jasně. Přitom si myslím, že tady ta pozice je lepší pro toho bílého, protože má lepší pěšce. Kůň může být docela nebezpečný a hlavně soupeř má několik slabin, které ten bílý může napadnout a ten černý musí být docela opatrný. Samozřejmě černý to zahraje strašně, protože ještě musí bránit pole F6, které teďka ztrácí. A co si přeje ten bílý? Ten bílý si přeje prostě jít do koncovky. To se mu splní. Pěkný vyčkávací tah B3 a potom tam jsou dvě slabinky a zahrané opravdu dobře. A vidíte, že hráč 2000 si prostě moc nezahrál. Nemění pěšce. Máme volného pěšce a partie už nepokračuje. Takhle tak se poráží hráč o 200 bodů lepší a za tohle to je obrovská pochvala. Podle mě parádní partie, kde bych jenom malinko řekl, že ten plán z E5 není nejsilnější a mnohem lepší plán je s tím dáma H4. Protože mým cílem je zahrát F5 a dát buď střelce na G5 nebo na H6. Ten tah E5 malinko dává tomu černému hru, přitom černý nemá žádnou hru, takže já mám čas udělat cokoliv jiného. Jinak partie je superová. Dejme tomu, že na hráčku s LM 1800, která poráží hráče 2000 a poráží ho tak, že prostě wow, tady stojí prostě jasně lépe a ten hráč prostě nepochopí, že se má bránit, že má hrát o remizu a hraje stále na výhru, tak to dopadne takhle tak, že má několik slabin a ten bílý, ta bílá ho prostě rozebere na atomy a pěkný. Mně se tady líbí ten motiv, že prostě neměním pěšce. Já prostě v koncovce, kterou hraju na výhru, potřebuju co nejvíc pěšců. A5, vykřičník. B4, vykřičník. A
A6, A5, B6 je prostě dáma během 3 tahů. Takže dobrá partie, pochvala, motivace a řekl bych ano, tohle to je správná cesta. Zahájení zahráno skvěle, přechod ze střední hry do koncovky zahrán skvěle, malinko trošku na tom plánu, ale ten plán jsem tady dneska vysvětlil, takže já si myslím, že příště to už bude absolutní parádní partie. Dneska bych ho oznámkoval známkou 1 minus, ale to je dobře. Aspoň je co zlepšovat a my ostatní jsme se mohli podívat. Ten, kdo hraje Grand Prix a tak získal další praxi, další ukázku tohoto zahájení a ten, kdo nehraje Grand Prix a tak, se mohl podívat, jak dámy hrajou dobré šachy. Tak jo, určitě věřím tomu, že vaše partie mají význam a mají cenu a určitě se rád podívám na vaše partie a rád se podívám na to, co děláte dobře, co děláte špatně a jediný význam těchto videí je prostě vás posunout o trošku dál. A já věřím tomu, že paní Eva po tomto videu dokáže zahrát ten nejlepší plán, který by zahráli velmistři. Minimálně zahrála opravdu dobře. Já jsem z party byl hodně spokojený a ten přechod ze střední hry do koncovky byl fantastický. To byla lahůdka. To bylo něco překrásného a to už bylo na úrovni opravdu silných hráčů. 2300, 2400. Tak toto zahrát. Tak jo, to je dneska všechno, co jsem chtěl říct. Chtěl jsem vám popřát překrásný den a zase brzo na YouTube. Zdar, zdar, zdar.